Ahoj, přátelé, kamarádi. No, protože od 1. ledna nám to počasí nějak nepřeje a na motorku to prostě není, tak si dovolím vám tady ještě nabídnout jedno takové relax video, a to z 28. Poté, co jsem den předtím udělal takzvaně průzkum bojem na 350, tak jsem vytáhl 650 a tímto vás tedy zvu na takovou malou projížďku.
Tak a to už bude všechno. Děkuji vám za shlédnutí. No a protože tahle cesta ještě nekončí, tak si něco necháme na příště. Protože nic nového v dohledné době se mi asi nepodaří natočit. Mějte se krásně a příště. Ahoj.